den, vážení kamarádi, přátelé. Trošičku jsme se nechali unést, protože jsme si tady začali pouštět takové ty písničky, srandičky, blbůstky. A jenom si říct, nacházíme se v obci Lípa, blížíme se do Zlína, budeme projíždět Zlínem, takže myslím, že tady byl někdo, kdo chtěl ve Zlíně s námi pohovořit. Uvažujeme, že si zajdeme aspoň na polívku, protože máme hrozný hlad. Takže tady najdeme někde nějakou restauraci, nějakou hospodku, kde si dáme polívku s Radkem. Budeme pokračovat teda potom dál na Uherské Hradiště. Kdybyste o nějaké restauraci věděli, znali jste nějakou dobrou, kde nás neotráví, budeme rádi, když nám napíšete na občanský řetěz Svobody do Messengeru nebo přímo k nám na profil do Messengeru. Jak to vypadá zatím, co se děje, co se neděje, podpisy máme, Peťo, takže je to směrem i k tobě, samozřejmě zdravíme, podpisy se sbírají, myslím si, že do Jeseníku dojedeme se splněnou, protože Vsetín byl opravdu pěkný, můžu říct jedno, zase se vrátíme k tomu, co jsme říkali předtím, je spoustu lidí, kteří nás sledují. Je spoustu lidí, kteří chtějí změnu systému, ale pořád je tady i spoustu lidí, kteří bojují vnitřně sami se sebou s tou politickou cestou. Což je samozřejmě škoda, s tím zdravím samozřejmě Monču a Peťu. Já doufám, že si to Monča s Peťou ještě nechají projít hlavou, že přijdou na to, o čem hovoříme, že to není až tak zenile. Samozřejmě tady tuhle tu myšlenku v hlavě má spoustu lidí, protože dneska politika, jak to říkáme, je pro mnohé lidi sprosté slovo a je to strašná škoda, protože základem je přece ten, kdo tu politiku dělá. Politika může být krásná věc, může to být dobrá věc, ale hlavně je to důležitá věc. Je třeba, aby tady prostě byla, protože tady bude vždycky kolem nás a když se budeme bát politicky něco změnit, tak samozřejmě narazíme na obrovitánské zdi a to je škoda. Takže Peťa Bílý mi telefonuje, asi už to nezvládám. Nicméně Peťo, do vysílání se nevolá, budeme rádi, když si to zapamatuješ i ty. Znova opakuju, jsme přes Zlínem, půjdeme někde do restaurace na jídlo, nevím, jestli tady někdo je, komentáře vidět nejdou, nejde vidět sledující, nejde vidět nic, takže se ozveme potom z Uherského Hradiště, kdyby někdo v tom Zlíně chtěl s námi pohovořit, chtěl s námi přece jenom na chvilinku na kus řeči, tak klidně napište nám do Messengeru. Děkuju moc a určitě se ještě ozveme. No, Peťo. Mějte se hezky. No, on vysílá.